Doktorka Rám není dnes s námi, takže já tady musím přečíst ten obligátní disclaimer. Zde prezentované informace jsou určené pouze pro vzdělávací účely, nejsou míněné jako odborná zdravotnická rada, či nemají nahradit lékařské poradenství. Patrik se postará o to, aby si lidé mohli aktivovat mikrofon. Také byste měli vždycky vyhledat radu lékaře, protože ne každý lékař vám dokáže poradit, ale s těmi informacemi, které dnes získáte, můžete poradit lecjakému lékaři. Tak, to spustíme. Tigere, další slide, prosím. Vítejte na rande naslepo se svým střevem. Budeme dnes hovořit o tom, jak vaše trávící soustava může podpořit trávení a obecnou pohodu a zdraví. Jmenuji se Erika West a jsem odbornice na výživu. Specializuji se na zdraví střev, trávící soustavy a eliminaci těžkých kovů a toxinů. Jsem součástí sítě MetaHealth, mám vlastní praxi a podařilo se mi uzdravit svoji vlastní trávicí soustavu. Měla jsem problémy. A mám zkušenosti s různými protokoly léčebnými. Tak co byste měli vědět o trávení? Trávení začíná produkcí slin v ústech a končí v konečníku. Takže to, co se podcení a nevytvoří na začátku, tak už se nedohoní. Trávení vyžaduje různé enzymy a trávicí šťávy. Syrová strava obsahuje více nutrientů, ale vyžaduje větší výkon trávicí soustavy, kdežto vařená strava je jednodušší na zažití a strávení, ale obsahuje méně výživných látek. V podstatě, když jíte syrové potraviny, tak vaše trávicí soustava musí jet na maximum, kdežto když jíte vařenou stravu, tak je to obecně pro vaše trávení jednodušší. Trávení vyžaduje relaxaci a radost. Tak by měl člověk trávit s radostí a stimuluje to parasympatický systém. Zbytky jídla, které zůstávají ve střevě, způsobují fermentaci a také výskyt hnilobných bakterií, což vede k zánětům, způsobuje nemoci, jako je prostupnost střeva a další. Vidíte břicha, jaké všechny tvary mohou mít. Zdravé střevo
znamená ploché břicho, ale ne každé ploché břicho znamená automaticky zdravé střevo, protože někteří lidé mohou jíst poměrně nezdravě, ale nenabírají, nicméně trpí podvýživou, netloustnou, ale nedokáží absolvovat nutrienty. A když ve vaší trávicí soustavě dochází k zvýšené míře fermentace, máte většinou to břicho vyboulené v jeho horní části, a když tam dochází k větší míře, ve větší míře k hnilovým procesům, tak se nafouklí v té spodní části pod pupkem. Špatné trávení, které často působí stres, vede k tomu, že se v tenkém střevě kupí zbytky, dochází k jejich hnilobnému rozkladu a ty hnilobné bakterie se mísí s bakteriemi, které se starají o fermentaci, a působí to problémy pro vaše zdraví. Většinou lidé, když se ráno probudí, tak mají ploché břicho a postupně se během dne nadýmají a přes noc zase splasknou. Takže to je, to značí problémy tenkého střeva, a kde dochází k fermentaci a hnilobnému rozkladu. Tvar břicha neurčuje tlusté střevo, ale tenké střevo, to je zajímavé. A trávení a stav trávicí soustavy, zdravý střev ovlivňuje také postoj. Protože lidé, kteří pociťují tlak nebo mají problémy s trávením, tak často zaujímají různý patologický postoj, aby si ulevili, a často třeba i vyřezlé plotýnky poukazují nebo korelují s problémy, jako je netolerance na fruktózu. Dochází k bolavému tvrdnutí. Člověk má tendenci si ulevovat špatným postojem a někdy dochází k zánětu, například slepého střeva, operace. Tyto souvislosti jsou často známé pouze naturopatickým terapeutům. Všimněte si, tady vlastně vidíte vložený obrázek, blindarm, to je v němčině slepé. Tradiční čínská medicína rozeznává takzvané reflexní body tlustého střeva, které jsou napojeny na různé poté zdravotní problémy, nemůže docházet k zánětům. Tudíž každý chronický zánět vyžaduje, aby bylo současně léčeno i střevo. Například, když pacient má nějaké srdeční problémy, tady vidíte herc, to je v němčině srdce, tak tady ta oblast na tlustém střevě zhruba uprostřed koreluje právě se srdcem jako orgánem. A když pacient má srdeční problémy, tak má většinou problémy i s tlustým střevem právě v této jeho části.
když trpí pacient na propustnost střev, tak ty problémy mají tendenci se projevovat třeba úplně někde jinde na jeho těle. Příčina zánětu je vždycky někde ve střevek a právě kvůli tomu, že ta střeva jsou propustná, tak se ten problém rozšíří do jiných částí těla. Například produkt Give Me Back My Youth, jeho dvě klíčové ingredience mohou, jeho klíčové složky mohou velmi pomoci s těmito stavy, například kolagen působí protizánětlivě, vyživuje a regeneruje vnitřní prostředí střev, které je narušené a podporuje absorpci nutrientů. Mlezivo, kolostrum, posiluje špatný imunitní systém a opět působí protizánětlivě. Souvislost mezi střevem a mozkem se projevuje zejména v takzvaných emočních drahách. Mezi trávící soustavou, respektive střevy a mozkem existuje celá řada vlastně stezek, cest, jimž probíhají signály, takže každý pocit ve střevech dává vzniknout emoci, která se je pocítěna v mozku. A například znáte asi to mravenčení nebo ty motýlky v bříšku, když se cítíte hezky, jste zamilovaní a tak dále. Na druhé straně každá emoce zase zpětně ovlivňuje funkci střev. Negativní emoce člověk má tendenci potlačit, protože jsou mu nepříjemné. Nicméně ty emoce nikam nezmizí, jsou pouze potlačeny a často se potom nějak negativně projeví na zdraví. Střevo sbírá informace o stravě a environmentálních faktorech, a to i během spánku. Mikroorganismy, jako například bakterie, neustále komunikují se sebou navzájem. A to znamená, že bakteriální mikroflora dokáže komunikovat třeba i s bakteriemi jiného člověka. Mají schopnost si namapovat vaše bezprostřední okolí a jsou tak schopny ovlivnit lidské chování. Bakterie ve střevech mohou ovlivnit i vaše stravovací návyky. Například, když bakterie chce papat cukr, tak si to zařídí, abyste měli chuť právě na nějaké sladké věci. I negativní emoce mohou být příčinou stravovacích netolerancí. Dejme tomu, když chlapeček sedí v kuchyni, jí jahody, a ve vedlejší místnosti slyší, jak se jeho rodiče hádají, chlapeček cítí strach, cítí vinu, úzkost a to se spojí, tyto negativní emoční stavy se spojí s jahodami a tak to si vypěstuje alergii právě na jahody. Protože jahody budou vždycky na jeho organismu způsobit stresujícím způsobem. A proto alergie se někdy projeví a někdy neprojeví. Na to neexistuje žádné lékařské vysvětlení.
Nyní k příčinám symptomů a chorob. Zde můžeme rozdělit na fyzikální, potažmo environmentální toxiny, to je jedna skupina, a druhá skupina jsou emocionální toxiny. Fyzikální i emocionální toxiny jdou vždycky ruku v ruce a ovlivňují pohodu a zdraví. Toxiny narušují regulaci a způsobují záněty, často chronické. A mohou se projevovat různými symptomy a klinickým obrazem. To se samozřejmě otiskuje do té emoční stránky. Všechny problémy mají společný jmenovatel a tím je imunitní systém. Imunitní systém se nachází právě ve střevech a je příčinou projevů různých symptomů. To je navázáno vlastně právě na ty signální stezky mezi mozkem a trávicí soustavu. A právě produkt Trinity PEG podporuje komunikaci mezi střevem a mozkem. Tudíž usuzuji, že tedy většina z vás zná tu naši svatou trojici. Root, clean slate, který obnovuje přirozenou rovnováhu, zero in, produkt, který obsahuje všechny složky, které dávají, které umožňují trávicí soustavě vyrábět například dopamin, serotonin, to jsou neurotransmitery, které se starají o komunikaci. Vzniká tak i melatonin pro zdravý spánek, hojení a regeneraci, protože regenerace a hojení dochází pouze během zdravého spánku. A poslední produkt tohoto Trinity Pack se stará o eliminaci toxinů, a protože pouze čistý organismus dává vzniknout správné tvorbě neurotransmiterů. Podle mé zkušenosti, když produkty Trinity berete v ten správný čas, tak můžete předcházet infekcím a pokud už váš organismus infikován je, tak můžete zkrátit dobu hojení. Obecně střevo má rádo jednoduchost. Pár tipů pro zdravé trávení. Poručuje se jíst nejprve syrovou potravu a poté vařenou. Každý z nás má nějaké biologické hodiny. Tudíž náš organismus tráví nejlépe dne a ještě po obědě, z kraje odpoledne a postupem dne trávíme hůře a hůře. To znamená, pokud jíte syrovou stravu, tak doporučujeme ráno dopoledne či brzy odpoledne, ne večer. A pokud kombinujete syrovou a vařenou stravu, tak doporučuje se sníst malé množství syrové stravy, dobře rozžvíkat a potom zařadit vařené jídlo. Strávící soustava, která není úplně zdravá, potřebuje jednoduchá dietní jídla. Když kombinujete příliš mnoho potravin v rámci jednoho jídla, tak to zatěžuje trávící soustavu. A když trávicí soustava je vystavena stresům, tak je dobré jíst co možná nejvíce jednotvárnou
stravu, jako například pouze rýži, nebo pouze brokolici, nebo jinou zeleninu. Trávicí soustava si s jedním typem potraviny lépe poradí. Pokud chcete kombinovat jídlo, tak kombinujte jídlo potraviny správně, nekombinujte jich příliš. Pokud máte rádi třeba jogurt s ovocem, například s jahodami, tak to je dobrá kombinace. V jogurtu jsou to není dobrá kombinace, protože proteiny jogurtu se dobře nekombinují s ovocnými cukry. Ale každý je jiný, každý reaguje jinak, je dobré to vyzkoušet. Pokud máte problémy, tak možná si dejte samotný jogurt než v kombinaci s ovocem. Dobrá kombinace s jogurtem ovoce jsou borůvky. Borůvky jdou velmi dobře s jogurtem. Je to vlastně jediné ovoce, které doporučujeme kombinovat s jogurtem. Užijte si jídlo. Věnujte mu pozornost, když jíte, a dejte tomu čas. Jeste pomalu, aby se mohla projevit sytost, pokud jste ve stresu a nemáte čas se najíst, tak spíše než do sebe rychle něco hodit, tak se spíše věnujte pití. Místo jídla se napijte, vypijte třeba většího objemu vody, litru vody, a hlad zaženete. V dnešní moderní době lidé neumí rozlišit, zda mají spíše žízeň nebo hlad. Když cítíte hlad, dejme tomu po půl dní bez jídla, tak to často bývá převlečená žízeň, jak se tak říká. Většina lidí se musí naučit pít pravidelně a pít dost. Spousta lidí pije málo, než by měla. A necítí žízeň. Pijí třeba jenom při sportu, nebo když je velké parno. Ale během dne necítí vůbec žízeň a trpí nedostatkem tekutin, protože ani necítí, že jim něco chybí. Jeste s radostí, užijte si to jídlo, to je to nejdůležitější. Správné trávení vyžaduje součinnost parasympatické nervové soustavy. To, co jíte, není to úplně nejdůležitější. Na talíři můžete mít celý koktejl zdravých potravin, nabitých výživnými složkami, nutrienty, ale když to zdravé jídlo budete jíst ve stresu nebo pohádce s kolegou či partnerem, tak ty živiny vaše tělo stejně není schopné absorbovat. Také když jídlo pořádně nerozžvíkáte, tak absorpce nutrientů živin se sníží. A jídlo se nestráví kompletně, jeho zbytky se usadí v tenkém střevě, jídlo tam začne fermentovat, dochází k jeho hnilobnému bakteriálnímu rozkladu, a to si zaděláváte na zánět. Takže nejíst ve stresu. Důležitější je jíst v pohodě, než
jíst nějaké ultrazdravé věci. Když budete k jídlu přistupovat vědomně a s radostí, tak vaše trávicí soustava si poradí s lecčím a i třeba z fast foodu a i z nezdravé stravy si dokáže vzít to, co potřebuje, a to, co je škodlivé, umí eliminovat. Ale samozřejmě nenabádám, aby lidé jedli každý den fast food. Produkty Feedback My Use a Relief Green jsou velmi dobré produkty pro zdravý střev. Umí dodat tělu potřebné živiny. Další doporučené potraviny pro zdravé trávení jsou divoce rostoucí byliny. A například vařené studené brambory, protože když se brambory uvaří a nechají vychladnout, tak při tom procesu chladnutí vzniká takzvaný rezistentní škrob, a to je složka, která vyživuje ty zdravé bakterie, které máte ve střevech. Ve střevech jsou zdravé i nezdravé bakteriální kultury, ale obecně v přírodě se nedá něco označit paušálně za zdravé či nezdravé. Prostě v přírodě to funguje tak, že organismy žijí v homeostáze a v symbióze. Potřebujeme ty bakterie všechny, akorát náš organismus musí být v rovnováze, jinak vznikají záněty a podobné jevy. Příroda vždycky má plán B. Když váš den je plný stresu a nemůžete se najíst v klidu a s radostí, tak navrch získají ty špatné bakterie. Ale když je takový výkyv jednodenní, tak se s tím tělo poradí. Ale pokud budete se takto špatně stravovat každý den, tak se ve vašem střevě budou kumulovat nestrávené zbytky. Bude docházet ve větší míře k hnilobě a fermentaci a ten organismus už nebude s tou svou samočistící schopností umět si s tím větším objemem poradit. A jiný způsob, jak opět navodit rovnováhu celé trávící soustavy, nejenom v tlustého střeva, a spíš zejména tedy toho tenkého střeva, protože to je nutné vyčistit, je pozitivně ovlivnit přírodní mikrobiom. Nesnažíme se tedy bakterie vymítit, zničit, ale spíš uvést do přirozené rovnováhy. Jde o rovnováhu. Já nepoužívám tolik probiotika jako jiní. Já se snažím spíše ovlivnit a změnit to vnitřní prostředí tak, aby ty dobré bakterie ve střevech měly větší šanci se množit a aby ta střevní mikroflora byla pestrá a v rovnováze. Pro vaše střevo
jsou velmi dobré produkty root, jako jsou například Relief Greens, který obsahuje výtažky ze zeleného banánu a různých bylin a rostlin. To je velmi přínosný produkt pro střevní mikroflóru. A také má velice silný protizánětlivý účinek. Jak mi produkt Clean Slate umožnil zefektivnit můj střevní režim nebo střevní protokol? Já jsem si nastavila tento proces holisticky, většinou ta léčba nebo ta terapie trvá zhruba rok, než se střevo vyčistí, detoxifikuje, odkyselí a uvede do rovnováhy, do přirozené rovnováhy. Zejména detoxifikace střeva je velmi dlouhodobý složitý proces a přicházejí ke mně klienti, lidi, kteří se snažili různým způsobem se detoxifikovat, ale často spíš, si spíše nepomohli, než pomohli. Pak přišli ke mně a já jsem nasadila Clean Slate i při vysoké hladině toxinů. A Clean Slate má tu výhodu, že nezatíží ten organismus, který už je sám o sobě zatížen toxiny. Klient tedy necítí hůře, cítí úlevu a ta detoxifikace je efektivnější. Navíc dávkování, používání je velmi jednoduché a jsou tam i vítané vedlejší účinky, jako například nižší citlivost na elektrosmog. Člověk netráví pouze jídlo, ale celý svůj život. Vlastně, když se podíváte na tento obrázek, ve vašem střevě se střádají epizody vašeho života. A zdravé střevo neznamená pouze zdravou stravu, ale také i zdravé zvládání emocí. Tady ten obrázek je v podstatě krajina toho střeva, kde vidíte všechny příhody, spousty té negativity a toho špatného, co zažívá člověk, jak se to tam ukládá. A tak vypadá špatné střevo. A takto, to je úplně ten protiklad, tak to vypadá zdravé střevo, tak bych ráda, aby vypadala střeva všech lidí. Ale k tomu je potřebná sebepéče, sebeláska, osobní odpovědnost. Terapie je především o lásce, protože láska zahání strach. Když člověk má v sobě spoustu strachů, tak pro ten strach není schopen navnímat důležité informace. Já s oblibou říkám, že všechno nakonec dobře dopadne a když to nedopadá dobře, tak to znamená, že ještě nejsme na konci. Ale samozřejmě snadno se to řekne, praxe je těžší leckdy. Děkuji vám za pozornost. Máme vyhrazený čas i na otázky a odpovědi. Já mám určitě pár otázek. Vy jste
se to Eriko úplně zabila, jak se tak říká. Já jsem si střádal otázky už od samého začátku a vy jste mi mezi tím na spoustu z nich odpověděla. Hovořila jste o vlastně tom pozdním procesu ve střevě. Zmínila jste probiotika. Spousta firem prodává, vyrábí a prodává probiotické produkty a říkala jste, že u vás vlastně k vám přicházejí klienti s takzvanou dysbiózou. To znamená, cpali se různými produkty, které jim firmy prodávaly, bez toho, že by řešili prapříčinu svých problémů, si narušili svoji mikroflóru. Ano, přesně tak. Střevo každého člověka je jiné, ta mikroflóra má vypadat jinak, každé střevo ví přesně, jaký mix bakterií potřebuje. A proto nemá cenu se dopovat nějakými bakteriemi. Protože bakterie stejně tou trávicí soustavou většinou neprojdou, zahubí je žaludeční šťávy, které jsou velmi agresivní. Takže probiotické, když strávíte, tak už v podstatě v žaludku není živý, ty bakteriální kultury nejsou živé. Já jsem se samozřejmě, když jsem studovala, učila o rehabilitaci pomocí probiotik. Dokonce nám říkali, že dávkování má být 10x vyšší, než kolik se uvádí na balení, že člověka to stálo jenom spoustu peněz, ale já jsem z toho nikdy nebo při tomto typu léčby neviděla žádný velký účinek. Lidé, když začnou brát probiotika, tak se možná mohou chvíli cítit lépe, ale když přestanou brát ta probiotika, tak jejich problémy se zase vrátí. Tento typ léčby není výhledově udržitelný a udržitelnost toho zdraví prostě nemá být o tom, že budete do smrti jíst nějaké prášky nebo léky. Naopak, vy se musíte vylečit tím, že změníte zvyklosti a to zdraví má být trvale udržitelné. Byste zmínila také ten psychologický aspekt propojení mozku a střev. Už jsme o tom spoustakrát hovořili. Vlastně té komunikace mezi mozkem a střevem dochází k tvorbě dopaminu a serotoninu. Negativně ho ovlivňuje trauma. Když vnímáte nebo cítíte trauma, tak to může negativně se ovlivnit zdravý střev. A také jsem nikdy ale neslyšel, co jsme zmínila, to slyším poprvé, tu environmentální toxicitu. No, to je trošku tajemství takové. Běžně se také hovoří o kyselosti, o zakyselení organismu. Lidé pijí různé zásadité vody a tak dále. Já toho nejsem úplný zastánce, protože já si myslím, že my máme přirozené pH, žádné zakyselení, na to moc nevěřím. Ale kyselost versus pH ve vašem žaludku, které je to prostředí je tam velmi kyselé, a pak v tom střevě je zase úplně jiné pH. Velmi zásadité prostředí.
Když ale to pH ve střevě, to přirozené, se vychýlí, tak to pomáhá, to dává růst bakteriím, které nechceme. A tělo ztrácí schopnost se samoočistit a zbavovat se toxinů. A proto je dobré, si myslím, že tlusté střevo občas propláchnout. Ta acidifikace, to je hodně o emočním stavu člověka. Člověk se může zakyselit tím, že je neustále nazlobený. A když pak se přehodí z té negativní vlny na pozitivní, tak ten organismus je poškozený, že není schopen absorbovat živiny. A to je ten hlavní problém dnešní doby, bych řekla. Vy už máte za sebou dlouhá léta praxe a máte vyzkoušené produkty, jako je Trinity a Give Me Back My Youth, podle mého názoru, je velmi dobrý pro kondici střev, protože pomáhá bojovat proti propustnosti. To znamená narušení té ochranné vrstvy střev. Ta ochranná vrstva se skládá z větší části právě z mleziva, takže my mu tam dodáváme kolostrum. Market výživových doplňků a vlastně Erika to také zmínila s těmi probiotiky. Neustále se hovoří o různých přínosech toho či onoho. Vezměte si třeba houby a plísně. Lidé dostávají do těla, si dávají do těla různé vlastně houbové produkty. Často jsou už toxické sami o sobě a to ovlivňuje i neurologickou soustavu člověka. Například korticeps. A další neurologickou kyse projevující houby a plísně. Když ale tělu dáváte vše potřebné, včetně Restore a Zero In, aby to tělo bylo schopné si samo vyrábět serotonin, DMT, tak nejenom, že dochází tedy k dekalcifikaci od vápnění šišinky, ale i k dalším procesům, o nich jsme zase tolik nehovořili. Například dochází k krystalizaci těch krystalických receptorů uvnitř šišinky. K lepší odolnosti vůči environmentální toxicitě. Já vím, že Verina se hlásí a skoro bych si vsadil, že se hlásit bude, ale počká si chvilinku. Možná, že bychom měli se uzavírat sázky na to, jak rychle se Verina dokáže přihlásit do diskuze. Ale máme nut, takže musíme s tím časem trošku hospodařit. Maria se hlásí, ale má vypnutý mikrofon. Takže
Arias přišla o šanci, tak Verina má prostor. No, ono to je taky tím, že moje příjmení začíná na B, proto se to tady řadí a já jsem vždycky na začátku, tak proto to vypadá, že se pořád hlásím. Děkuji, Eriko. Slyšela jsem, že když doberete antibiotika, tak ta trávicí soustava se dává do pořádku až 2 roky poté. Existují nějaké protokoly či produkty, jak to zkrátí tento proces hojení? No, na margo těch antibiotik existuje skutečně velmi málo lékařsky opodstatněných důvodů, proč je užívat. Antibiotika jsou jak malé jaderné zbraně a chovají se tak ve vašem těle. Ničí cíle a všechno okolo. Rehabilitace po antibiotické léčbě trvá 6 měsíců až 2 roky. A mě zajímá, zda tedy produkty RUT to mohou nějak urychlit, ovlivnit to uzdravení. Ano, pokud budete brát Restore Relief Greens a třeba v kombinaci s Giving Back My Youth. Současně při antibiotické léčbě, dejme tomu do 2 hodin po podání antibiotik, tak to zmírní dopady na vaše negativní dopady na vaše střevní mikrofloru. My už jsme se o tom několikrát bavili. Clean Slate, Restore, Zero In, Natural Barrier Support, Giving Back My Youth, Immune Defense Shield, ty všechny produkty působí proti plísním. Jak říkala Erika, když si tady jadernými bombami rozboříte uvnitř celý organismus, tak o tom větší zbraně musíte nasadit při nápravě. O narušený organismus je semeniště pro různé choroby a stavy, které fakt nechcete. Například obecná chemoterapie bývala takovým lékařským dogmatem. Prostě, když tady vymažeme všechno z povrchu, ty dobré bakterie a ty dobré věci se vrátí dřív, než ty špatné. Ale s tím, jak se já společně s Kristýnou zdraví a životní pohodě, tak si ráno dáváme vždycky smoothie, na oběd další smoothie z Relief Greens, z Giving Back My Youth. A snažím se dodržovat pitný režim. Dneska jsem to asi trošku zazdil, ale doktorka Ram, ta by s vámi naprosto souhlasila. Prostě musím víc spít, to mi ustále opakuje. Takže Zero In Relief Greens a Give Me Back My Youth a Restore. To je kombinace produktů, které dohromady fungují skutečně skvěle. Zero In překonává stresy, dopamin, serotonin. Jak už říkala Erika,
mezi parasympatickým nervovým systémem a trávením je obrovská vazba. Když se podíváme na data, tak vidíme, že ta sympatická nervová soustava, ta primordiální, ten důležitá, že Erika má obrovské zkušenosti, máme spoustu dat a víme jednu věc. Mikrobiom ve střevech se regeneruje za 2 týdny. Když budeme ty dobré bakterie dobře krmit v úzovkách, zároveň budeme brát clean slate pro detoxifikaci, tak uvidíme poměrně velmi rychlé výrazné zlepšení. To potvrdí spousta lidí, kteří berou Clean Slate Zero In a Restore konzistentně. Erika mluvila tak odborně a hezky, že já mám pocit, že to tady musím ještě trošku vyplnit, abych se nenechal zahambit. Eriku. Eriko, chci se připojit k Vereně a poděkovat vám za úplně skvělou přednášku. Když se podíváte na antibiotika, vlastně antibio, proti živému, proti životu, tak to už o něčem vypovídá, že ano. Další věc. Vy jste mluvila o tom, že lidé nedrží pitný režim. Lidi, kteří pijí třeba pitnou vodu z kohoutku, takže si myslí, že třeba to je spíše na škodu, že třeba je to voda znečištěná. Nemůže to být tím, že třeba nechtějí do těla dávat vodu, že není dobrá pro zdraví, že jsou v ní chemikálie. No, možná u některých to tak funguje, nebo si to myslí. Obecně platí, že když si lidé koupí a nainstalují filtr na vodu, tak i více pijí. A nemusí si to tak připomínat a prostě sami od sebe zlepší pitný režim. Já si myslím, že je to ale spíš o tom, že šit už v dnešní době tak dobře mezi hladem a žízní. Pokud jste absolvovali nějaké půsty, tak víte, že ty první 2 dny jsou nejhorší. Po těch prvních 2-3 dnech se člověk odnaučí pociťovat hlad. Také některá strava, ta nezdravá, potlačuje pocit žízně, ale kde spíše žízení mají tendenci vnímat jako hlad. No,
Lidé by si měli pamatovat, že mají pít a že pokud nechtějí pít vodu z kohoutku, mohou si kupovat balenou vodu. Je to vždycky o tom najít řešení. A já často radím lidem, pokud mají problém dodržovat pitný režim, ať si nařídí vlastně budíka na každou hodinu, půl hodinu, nebo a stačí se napít trošičku, pár doušků, ale aby se dostali do toho režimu, aby si vybudovali zvyk. Já klientům vysvětluji, že tělo potřebuje 30 ml na každý kilogram váhy. A pokud chcete dělat detox, tak potřebujete ještě litr vody navíc na to vypláchnutí toxinů z organismu. Takže oni si už potom dokáží spočítat, kolik vody by měli pít každý den, ale někdy je to těžké to všechno vypít. Pro ně. Ještě jedna věc, kterou můžete udělat pro zlepšení kvality vody, je pár kapek Clean Slate. Před lety, když doktorka Ramdevr vyvíjela Clean Slate, tak jsme byli v Las Vegas na velké akci v kongresovém centru, byla tam spousta lidí a varovali nás prostě, v Las Vegas nepijte nikdy vodu z kohoutku, protože to je v poušti, oni to tam, oni do toho dávají tolik chloru, že když tím zalijete, cípnou. Tak my svědomím tohoto jsme si dali vždycky pár kapek do skleničky. A vlastně podařila se nám neuvěřitelná věc, vlastně oxid chloričitý, myslím, že to je, se navázal na ty určité složky v Clean Slate a začal se uvolňovat do ovzduší z té vody, z té údajně pitné vody a za chvíli to tam bylo jak na bazénu, kdy jste cítili ve vzduchu samý chlor a lidé utíkali z místnosti a budeme mít v našich skladech na konci měsíce a budeme si už moci vlastně vytvořit obranu proti všem plísním. A pokud pijete třeba červené víno a chcete si otestovat lidi, tak dejte pár kapek Clean Slate do červeného vína a po 30 sekundách až minutě nejpozději budete vědět, jak na tom je víno s kvalitou. Kristin se hlásí? Mikrofon vypadá, že máte zapnutý, ale neslyšíme. Nemáte vypnuté audio na zvuk na telefonu? Asi to dneska nevíde.
Chvilku nám tam něco problesklo, nějaký zvuk. A už vás slyšíme. Já už se svými zákazníky pracuji na ozdravění trávicí soustavy a střev už pár let a v poslední době pracuji s Clean Slate. Jsem velmi ráda, že mám tyto produkty k dispozici, že skvěle fungují, ale mám dvě otázky. Když budu používat Restore, nebo když používám Restore, tak u některých zákazníků se projevily mírné žaludeční problémy, mě trošku bolelo břicho potom. Tak jim doporučím snížit o něco dávku, ale může to být tím produktem, že pociťuji určitý nekomfort. Co jim mám poradit? Snížit dávku nebo naředit více vodou? Má někdo podobnou zkušenost? Nebo možná ten člověk, když bere ještě nějaké jiné podpůrné produkty na funkci střev, možná, že tam dochází k nějaké kolizi těch přípravků. A třeba i průjem může být za určitých podmínek pozitivní, protože i tak se tělo zbavuje toxinů. Že pokračujte, v podstatě jste na správné cestě. A druhá otázka. Když je pacient po chemoterapii, jako například moje sestra, chodí k naturopatickému léčiteli, já bych ráda, aby brala clean slate, ale ona postoupila tedy chemoterapii proti nádoru, ale od Michaela jsem slyšela, že měli dobré výsledky z produktů Root při chemoterapii. Tak jak to je? Jaké jsou zkušenosti? Clean Slate a Restore lze užívat paralelně při chemoterapii. Ale pokud je máte konkrétní dotaz nebo konkrétní případ, nebo chcete se o tom dozvědět více, jak přesně dávkovat a tak dále, pošlete e-mail na science@rootexperience.com. Christian, vy jste zmínila Michaela a jeho ženu Marianne. Při chemoterapii často dochází k lidské monoklonální antibody. V podstatě chemoterapie v tom těle zabije všechno. Aspoň to tak bývalo. V dnešní době
Ta chemoterapie už je cílená, oni cílí přesně na tedy ten typ nádoru, který je zjištěn, takže je to přesně místně zacíleno, třeba do prsu, závisí to, je to, ta chemoterapie je přesně přizpůsobená tomu typu nádoru. V jednom konkrétním případě v prsu metastázoval do mozku, vypadalo to velmi vážně. A byla jí doporučena tato cílená chemoterapie a paní před chemoterapie jí brala Clean Slate Restore Zero In a mělo to dobrý vliv. Michael měl dobrou zkušenost s chemoterapií, doktor Kaškeš o tom hovořil. A v podstatě chemoterapie má spoustu nežádoucích účinků, ale při vlastně podání produktu RUT při chemoterapii, paralelně s chemoterapií, způsobilo to, že pacientka nepociťovala subjektivně žádné komplikace, které obvykle chemoterapii provází. A přišla o vlasy, ano, ale necítila se nijak špatně. Monoklonální protilátky se často vlastně ničí v průběhu chemoterapie, ale zejména v tomto světě. Ta rakovina prožívá explozi, v podstatě stále více lidí onemocní touto chorobou. A ti, kteří nejsou v našem vesmíru, v naší rodině RUT a nejsou tedy chráněni, tak samozřejmě jsou mají větší riziko. Já znám člověka, který měl souběh rakoviny a covidu a zemřel na to. Erika nám velice fundovaně vysvětlila, jak je nutné se chovat, abyste nebyli obětí svého životního prostředí. A dnešní svět je z tohoto pohledu hrozný, protože rakovina je stále běžnější, stále větší výskyt. Korelace s kyslíkem, toxické buňky, rtuť, dioxin, Agent Orange, glyfosfát, to jsou vysoce toxické látky, které brání buňkám v přenášení kyslíku. Člověk by řekl rakovina, ale musíte vlastně se pídit po pravých příčinách a to je nedostatečný přenos kyslíku v rámci buněk. Máme čas ještě tak na dva dotazy, Bianka a Kristin. Nebo ještě jednu malinkou, kratoučkou otázku. Mohu něco dodat velmi rychle? Můžu ještě rychle něco dodat? Já chci pouze potvrdit, co jste právě říkal. Moje sestra měla třetí chemoterapii, měla třetí vlastně dávku a potom u ní zjistili lymfom. Takže já to dávám do přímé souvislosti s očkováním. Kristen?
Hezký večer všem. Chci poděkovat za tuto skvělou přednášku a diskuzi, velmi přínosné z hlediska informací. A chci se zeptat, zda mohu produkty Root použít na jako podpůrnou léčbu svého zánětlivého onemocnění a zda mám používat Natural Barrier Support, Clean Slate. A používám vlastně můžete používat také esenciální oleje, pokud však potíže přetrvávají a pravidelně se projevují, tak to poukazuje na to, že by to mohla být skutečně ta příčina ve střevech a tyto produkty vám pomohou se vyléčit. Janka nám tady zamrzla a už rozmezla. V prvé řadě děkuji převelice za skvělou přednášku. Já se chci zeptat Eriky. Mám kamaráda, který už dlouho je na antibiotikách. Já jsem mu doporučila Restore. A jak mu mohu vysvětlit, že nemají tolik cukru, že je to pro něj špatné. No, nedá se říct, že cukr je špatný paušálně. Vlastně i Restore obsahuje cukr ve formě která funguje jako katalyzátor. A plní tam tedy funkci. Člověk by samozřejmě neměl se cpát běžným kuchyňským cukrem, ale já používám vlastně cukr v kombinaci s terpentínovým olejem pro zbavení se parazitu. Takže se nedá říct, že něco, že je paušálně vždycky špatné. To je, děkuji za radu. Přesně já jsem se na to ptala, protože chci předávat dál ty informace. Rolanda chci pochválit za tlumočení, jak přepíná mezi jazyky, mezi směry. V Restore je obsažen surový třtinový cukr. Jak už zmiňovala Erika, je to forma, která vlastně tam v tom složení plní svoji funkci. Jsou receptury, které skutečně potřebují trochu cukru, aby byly plně funkční. Možná, že nebo pokud sledujete vývoj na scéně potravinových doplňků, existuje něco, co se jmenuje kousinol a moje žena je chytřejší než my všichni tady dohromady. A ona mi řekla, že primární zdroj kousinolu a u vlastně na štítku Restore to neuvidíte, ale kousinol je derivátem surového třtinového cukru. Takže
Je tam napsáno kousinol, ale nepíše se tam cukr. Je to vlastně ale složka, která je odvozena z cukru, z třtinového cukru. Existuje ještě jedna firma, která prodává produkt s polykousinolem, ale oni ho nederivují z třtinového cukru, ale z rýže. Ale to není tak účinný potom. My bohužel nemůžeme jít složku po složce a všechno vysvětlit a křížově odkazovat. Or really greens zero in ty tři hlavní produkty. Určité složení. Autorka samozřejmě ví přesně proč, co, jaká složka má za funkci, proč tam je. Ona je chytřejší než my všichni dohromady, jak s oblibou říkám, a ona ví přesně, proč ty produkty tak naformulovala. A postdoktorální titul v nanotechnologii, bioinženýringu. Kolik z vás má takové vzdělání z Harvardu? Já nevím, na světě jich možná 18 podobným vzděláním. A ona má vlastně vzdělání ve farmacii, takže ona přesně ví, proč co dělá, ale bohužel my nemáme v rámci tady těch našich setkání tolik času, abychom všechno úplně do posledního detailu vysvětlili. A většinou i to vysvětlení by bylo pro nás běžné smrtelníky nepochopitelné. Ale ty produkty jsou formulovány naprosto vědomně za určitým cílem, aby dělali to, co mají dělat. A Kristýna také vlastně dává do všech našich produktů jednu tajnou složku, kterou ani nenajdete v tom popisu složení, a to je láska. Eriko, děkuji za skvělou přednášku. Doufám, že se budu mít příležitost od vás zase něco naučit. Děkuji. Děkuji vám všem, doufám, že se vám to líbilo. Nikol, my to zakrátko vyvěsíme. Erika si vedla skvěle a Tiger výborně posouvala slajdy. Doktor Keškeš, jestli si pamatujete, zítra bude další prezentace, nevím, co se bude rozebírat konkrétně. No já už to tak trošku vím, ale bude to velmi zajímavé, to jedině vám řeknu. Ale musíte být členy ASMS. Prostě když doktor Keškeš bude dělat prezentaci třeba o senilní demenci. To se vyplatí vědět dopředu, že ano, co každého čeká. Tak skutečně nenechte si to ujít.